Ty jo, jsi žirafa, že máš tak dlouhý krok a podobně. Jo, přesně, přesně, to je ono, no. Nebo víš co, máš nohy jako koza, to taky není dobrý. No, to je úplně jako extrém, že ten, jako co čekáte od holky, že vám na tady to odpoví. Co byl naopak tvůj nejúspěšnější otvírák, nebo to, co vlastně na holku zabralo? Tak, tiché děvče je obvykle ten nejúspěšnější otvírák ze všech. Ten už předpokládám všichni znají. Pro ty, co ho neznají, tak pochopitelně je to otvírák pro holky, který v profilu nemají nic, že jo? Takže a tenhle otvírák je takový univerzální, ten je naprosto ideální, protože fakticky 80% holek na něj odpoví, možná i víc. Já upřímně, když jsem poprvé slyšel o tady tom otvíráku na tichou holku, ve stylu popis napovídá, že budeš asi celkem tichá dívka, tak v tu chvíli jsem si říkal, wow, what a genius, did this. Protože to je otvírák, který vlastně dává perfektní smysl. Holce to zalichotí, protože buď to je opravdu tichá, nebo je naopak hlasitá a můžete to převrátit a už můžete rovnou skočit třeba do techniky osel pro ty zkušenější. A zároveň má to neuvěřitelně mnoho možností, pokud správně za sebou poskládáte slova. No, my jsme na to vytvořili nakonec i generátor s 11 000 tady těmahle těma možnostma, který si vlastně můžete sami doma otevřít a zakomponovat do svých chatů na online seznamkách, protože opravdu skvěle funguje. Všechno je to poskoušené na stovkách holek, opravdu stovkách. Ve chvíli, kdy ale chceš použít třeba něco originálnějšího, podle jejího profilu a kdy má nějaký popis. Já jsem se dřív pohyboval hodně v uměleckých vrstvách, takže když vidím, že má holka třeba nějaký umělecký profil a má tam popis, kde třeba chválí svého oblíbeného autora knížky nebo něco podobného, tak já se vždycky snažím se zjistit o tom autorovi nebo o tom umělci něco a zjistit třeba, z jaký je doby, jestli měl nějakýho kamaráda, se kterým třeba tvořil to umění a říct, že toho kamaráda mám taky rád, protože věřím tomu, že ta holka to bude vidět a ta holka to nejvíc zatím ocenila, takovýhle jako moje otvíráky. A na to jsem opravdu hrdý, když se mi to vlastně povede, protože na tom strávím nějaký čas a opravdu to stojí za to. Je to lepší, než prostě jenom nahrát první věc, co vás napadne hlasem, nebo říct jenom ahoj. Prostě si s tím chvilku dejte čas, dejte si záležet, protože přece jenom jako je dobrý si uvědomit, že vlastně tu holku, který teďka píšete, jste si prohlídli, museli jste jí lajknout, ona si prohlídla vás, taky se jí líbíte, takže vám dala taky swipe. Následně tam byla schoda a teďko navzájem čekáte na to, že ten druhej bude normálně, že se s ním budete moc normálně bavit, bude s ním zábava. Takže rozhodně každý vlastně z nás si může jednoduše otevřít Google, kouknout se na třeba Michelangelo, aby to někoho známějšího a zjistit, že dělal třeba Sixtínskou kapli, že vytesal Davida a že je ve Florencii postavená kousek od náměstí a můžete se o tom třeba zmínit. Nemusí to být pravda, ale můžete se to nějak zaonačit a říct jo, hele, mám ho taky rád, nebo líbí se mi jeho dílo, což vlastně už pravda je. V tu chvíli vlastně ta holka má něco společného s váma. Můžete se o tom pobavit, můžete si třeba vyzvihnout něco jiného, nemusí to být úplně oblíbený umělec nebo Karel Čapek a podobně, ale dejte si tam třeba práce i s filmem, jo? Když má třeba nějakou filmovou hudbu, vygooglete si ten film, zjistěte si o té holce co nejvíc, abyste byli připravený na konverzaci s ní, protože přece jenom, když jdete na osobní pohovor do práce, tak si taky o té firmě něco zjistíte. Stejně jako u té holky. Je to vlastně jenom hra. Dobře, tak ono, teďka, když ten Tinder nabízí tu možnost, že si to můžeš propojit ze Spotify, dokonce si tam i údajně, teda neskoumal jsem to, můžeš dát svůj nějaký theme song, to můžeš udělat, jo? Jo, přesně tak. A vadí nějak hodně, když si tam, dejme tomu, že když jsem, což já osobně jsem takovej fanoušek jako nějakýho tady heavy metalu, thrash metalu, tak je to, hodně by mě to střelilo do nohy, kdybych si tam něco takovýho dal. Jako takhle. Já jsem nad tím zase hodně popřemýšlel a zjistil jsem, nebo zkoušel jsem to i, že vlastně nejlepší je si opravdu velmi vyfiltrovat svoji hudbu a Spotify. Ideálním případě vůbec tam nedávat alba, protože nikdy nevíš, co ta holka poslouchá a i když máš rád třeba hodně slavný songy, tak ta holka je zrovna nemusí mít ráda. Jo. Je nejlepší si dát vlastní jednu songu, která tě vlastně reprezentuje,
Tu se vybrat podle toho, buď to, co se v ní zpívá, že to je o tobě, nebo že ti to popisuje, nebo je to to, co si vlastně přeješ na tom Tinderu získat, nebo se nějak může jmenovat, jo. Já jsem nedávno třeba našel holku, která má ve svým popisu songu Nechávám si o tobě zdát sny, nebo něco takového. A tak jsem jí na to zareagoval. Jde na to prostě použít taky otevření, nebo tak. Takže stejně jakoby myslet na to, abychom co nejvíc nahráli té holce. Mm. Protože přece jenom náš profil tvoříme na to, abychom upoutali pozornost. A když se vytvoří v hlavě holky taková ta myšlenka, což jsem si zjistil třeba od kamarádek, že mají, tak ve chvíli, kdy oni vlastně vidí v popisu něco, s čím třeba nesouhlasí, nebo do čeho chtějí šťouknout, tak vás swipenou, aby to mohli udělat. Aha. A je něco, co bys třeba vyloženě nedoporučoval ohledně té hudby? No rozhodně nedoporučuju se tam dávat nezvyklý kapely, nebo nějak výjimečný. Takže takový ty hardcore metaly třeba rozhodně vynechat, nebo jí to potom naznačit, až když se trošku víc bavíte, že jo, máš to rád, posloucháš to, ale že jestli to teda vadí, tak to nebudeš dělat. A nějaký takový ty třeba regionální kapely asi, který nikdo nezná. Tak regionální kapely taky nejsou úplně dobrý, český rap taky nemusí mít každý rád, samozřejmě někdo ho může milovat, můžete na to získat, ale zároveň i strádat. Jak říkám, není úplně dobrý si tam dávat prostě takový ty třeba 80-kový songy nemusí mít někdo rád, někdo nemusí mít rád techno, někdo nemusí mít rád drumce. Takže je dobrý, když už tam dáváte alba, si dát od každýho něco. Jo, že posloucháte i hardcore metal, i rock and roll, i techno, i drum bass, house, klasickou hudbu třeba. Jo, já jsem si tam dal jeden čas jenom klasický hudby a mělo to taky zajímavý odezvy. Jo? Můžete to třeba i zkoušet, můžete experimentovat. Přece jenom na to je to udělám. Měl jsi někdy takovou tu chvilku, kdy jsi něco změnil na Tinderu nebo na Badu a zjistil jsi, že to asi úplně nefunguje a že to radši změníš zpátky? Tak, z pravidla to byla prostě fotka, jak někde jen tak stojím z fleku s pivem, to nebylo nic moc fotka, to bylo ze začátku. A taky u popisku. Popisek to překvapivě docela dramaticky ovlivňoval. Dřív jsem tam měl popisek, který byl takovej neslaný, nemastný, že jako já jsem se ho snažil udělat emocionální, ale lingvisticky úplně mi to nevyšlo, takže když jsem ho pak změnil, tak se ukázalo, že mi pak hodně docela jako lajky, že lajky přestaly stoupat, no. Já jsem jednou v Miláně, když jsem vytvářel ten účet poprvé, tak jsem taky nevěděl úplně o co go. A když jsem se koukal na nějaký základní videotutoriály v angličtině, jak na Tinder, jak získat ty mače, jak zaujmout holku, tak jsem se dozvěděl, že je dobrý si tam dát fotku do půli těla, že to někdo prostě zmíní. Teďkon už bych to rozhodně nedoporučoval, ale dřív jsem to udělal a skutečně mi jako ty lajky naběhly, ale není to dobrý, pokud nemáte vypracovanou postavu nebo neděláte modela nebo něco podobného. A rozhodně se spíš držte při zemi. Je dobrý si tam dát dobrý fotky sami sebe v nějakém určitém stylu, v oblečení a tak, ale ukazujte co nejméně svého těla, protože holkám se to nemusí zdát, můžou si myslet, že tam jste jenom kvůli jedné věci a zase vás to akorát střílí do nohy. Jak tam vyjadřovat nebo respektive nevyjadřovat třeba svoje zájmy nebo svoje nějaké schopnosti? Dejme tomu, že jsem třeba podnikatel a mám spoustu peněz, tak jak bych to měl vyjádřit a jak bych to třeba vyjadřovat neměl? Rozhodně nevyjadřujte, že jste majetný. Ve chvíli, kdy vyděláváte 200 000 měsíčně, OK, je to hezký. Co s tím ta holka má dělat, když se jí třeba nebudete líbit charakterově, když nebudete jí typ a podobně. Jo, jako můžete to tam dát kvůli tomu, abyste si přilákali nějaký holky, který jdou jenom na peníze nebo chtějí sugar daddyho, ale rozhodně se to nevyplatí. Je nejlepší vlastně vystihnout sám sebe v simple třech větách, úplně jednoduše se popsat, to si každý můžete udělat sám, prostě říct, jo, mám rád tohle, dělám tohle, jsem tenhle ten člověk, to vám bohatě stačí. Když tam budete dávat nějaký věci navíc, není to dobrý. Nechte si to prostě na to, abyste se o tom třeba pobavili, můžete pak té holce říct, když se vás zeptá na tu věc, že teda děláte jako v téhle firmě a že máte docela vysokou pozici a že třeba nemáte tolik času. Zaznačit to takhle. A to jí stačí. Ono bude vědět, že vlastně jí zabezpečíte jednou a to je všechno, co potřebuje znát. Máš třeba zkušenost s lasovkama, Luky? Zkušenost s lasovkama mám, teda respektive nedělal jsem to moc na Badu ani na Tinderu, ale zkoušel jsem posílat hlasovky spíš na Instagramu. A musím říct, že ono je zajímavý, že můj hlas nebyl tak přitažlivý. Byla to sranda, zkoušeli jsme to dokonce s kamarádem, že z mýho profilu jsme posílali hlasovky oba dva, každý svým hlasem.
A on, protože má hodně příjemný hlas, tak na jeho hlasovky přišla odpověď snad vždycky. Aspoň si teda nepamatuju, kdyby na jeho hlasovku nějaká holka neodpověděla, když jsem to zkoušel já, tak mi to moc nevycházelo. Nemuselo to nutně být vyloženě tím, že by třeba můj hlas byl špatný, ale asi spíš to bylo třeba tím, že on se byl se svým hlasem jako mnohem sebejistější, že to tam bylo jako slyšet. To znamená, moc těma hlasovkama ještě nemám zkušenost, ale trénuju si je, no. Jo, je to pravda, ale čím víc to budeš trénovat, tím víc se ti ten hlas samozřejmě potom zlepší. Takže když budete každý den posílat holkám hlasovky, věřím v to, že za rok budete prostě master. Takže i když vy každý den vlastně budete trénovat a řeknete třeba 3, 4, 5 hlasovek holkám, nemusíte to dávat pořád, jo? Můžete to střídat, chvilku psát, chvilku posílat hlasovky. Ty holky většinou taky pošlou třeba hlasovku zpátky, jo? Protože jim to přijde fér.